Zdarec, vítejte u dalšího Half-Life 2. Moje menší zajíždka na Ravenholmskou stezku odvahy je u konce, myslím, že jsem obstál. Sice jsem kvůli tomu musel obětovat ubohého kněze Grigorie, ale koho to sere, to nikoho nezajímá. Ale přichází teď je nutné jít dál, bojovat s kombajnem o záchranu světa. A první překážka, no nevím jestli... Tohle bude komplikované. A když už jsem tady, tak tam hodím tenhle barel výbušnej. Au! Zjištěná vážná zlomenina. Automatické zdravotní systémy zapnuty. Morfin podán. Ano, ano, ano. Oh, morfium, moje oblíbený. Oh. A ještě, že tady dole je tolik lékárniček. Jestli teda nespadnu. Dobrý, dal jsem to. Aha, tak tam dolů zatím nejdu, ale já nevím, jestli už můžu používat ostatní zbraně, jestli jsem ten achievement už měl dostat. Vyslat za mnou nemůžu až takhle nahoru. No nevím, jestli tady ten achievement ale vůbec je. Dolů nepůjdu, dokud nebudu mít na vybranou. Myslím, že to jenom tak proběhnu. Já se jich bojím. Dobře. Dneska hra jedu na stealth, jo? Prostě nebudu bojovat s nepřátelema. Ne, vypírá se to. Ty snad nejsou schopný vyskočit tak vysoko, že ne? Já mám strach a já vůbec nevidím. Dobrý. Oni hořej, blbci. A máte to. Tak sem dolů nejdu, sem dolů rozhodně nejdu. A jdu dolů, dobrý. Dobrý, tak tam byl asi nějaký top sekret a já jsem ho propásl, protože... No, a utopil jsem se. Kudy teď? No asi tudy, no. Ne, nesmím plýtvat energii, která nějakým záhadným způsobem napájí jak můj svítilnu, tak i kyslíkový zařízení. Ale jsem na správné cestě, jsem na správné cestě, tady už to vede nahoru. No co pak bude tohleto? To mi určitě k ničemu nebude, že jo? Tady vůbec žádný nepřátel nejsou. Jasně, že jsou jich tady plno, prosím, zapni se! Ukažím, co pro to! Máte to. Že já to dostanu taky, jestli si nedá pozor. Zabilo jich to plno. No, jeď nahoru. Ježiš, ale to jede rychle. To jede brutálně rychle. Sakra, došla mi energie pro sprint zrovna teď. Uhybný manévr. Ještě sejmi tam ty a jste v pohodě. Nesejmeš? To kolem nich prostě musím proběhnout. Světlo! Ah, krásné to denní světlo. Nádhera, jsem zachráněn. Dneska to nahrávání trvá nějak díl než obvykle. Půlka hry bude jenom nahrávání, teda tohohle let's play. Tak co se děje? No, konečně. Hej, já si chtěl v klidu... Zombie chopper, mám to. To znamená jedinou věc. Můžu začít používat svoje původní zbraně. Teď vám ukážu bylo 3. Zombie Chopper je ten achievement za to, když Ravenholmem projdete bez použití střelných zbraní. Copak, ty to nevíš, kamaráde? Já už můžu používat svoje zbraně, tak si pro mě pojď! Pokud se trefím.
Typo, ten headcraft to přežil a už po mně jde. Lotře. Snipři. Dobrý, vyčistí mi cestu snipera, já se tady zatím vezmu suroviny, který už mám. Ale granáty tady jsou. No jak příhodné. A máš to. Ještě je tady achievement za likvidaci všech sniperů kombajnu, který tady jsou, možná v celé hře. Ty vole. Ten blbec odpaluje bedny, to se tak nudí na té službě. Tak jo, sníky píky. Střílí po mně. Budu muset proběhnout. Vidím, že nejsem jediný, kdo umí střílet do vybuchujících sudů. Hej, toho si měl sejmout, snajpre. Co seš to za snajpra? A teď ti ukážu, co umí Gordon co umí Gordon Freeman. A? Líbí se ti to? Líbí se ti to? Počkat. Mám pocit, že tohle už není příslušník civilní ochrany, ale prostě voják. To znamená jedinou věc. Bude to mnohem těžší. A ta hra je docela tmavá, upřímně řečeno. Toho jsem si doteď nevšiml, možná je to záměr, ale kročilé. Ne, nevidím tady gamu nebo něco takového. To mohlo být spíš u obtížnosti. A jo, tady úroveň jasu. Musí to být barely visible. Jo, teď to je správně. Jo, hned to vypadá mnohem líp. No dobrý, já počkám, až se tady pobijou navzájem. A pak... Vole, řekl jsem, až se pobijou navzájem! Pane na nebi! Co to je za super vojáka? On přežil zásah mým magnumem. OK, teď mám docela strach, upřímně řečeno. Ale naštěstí mu nebudu čelit sám. S jejich úžasnou zbraní. Co to je vlastně za zbraň? Standardní bomba bezpečnosti. Pulzní pištole. Proč je můžu sebrat? Takhle! Takhle to asi funguje už v tomhle modu, jenom tak, že si vezmu ty náboje. Kontakt potvrzen. Tyhle... Jo, oni mají buď to tyhle pušky, nebo samopaly. Au! Vy jste na mě zlí, co jsem vám udělal? Co pak bude asi tady? No jistě, samozřejmě, že tam je tamhle ten týpek s kufříkem. Určitě jsem ho neobjevil za celou dobu, co tu hru hraju vždycky. Jako všechny případy, kdy se objeví. Teď poznáte sílu gumy. Teď myslím gumy jako odvozu, ne kondomu nebo tak něco. Hej, to není vůbec sranda. Odpálili jste tady všechny ty úžasné barely. Proč střílej? Já tam nejsem. To znamená jediný je onou věc. Odboj! Ještě o mě nevědí. On zase přežil zásah z téhle zbraně. To nejsou lidi, říkám. To nejsou lidi, to jsou nějaký roboti. Nebo jsou geneticky upravený. Musíme jim sundat helmu a podívat se. Vince, ne! Stabilizujte ho a dejte ho dozadu. Vince, ne! Ne! Freeman, to je neuvěřitelné, že jste to dokázal. Právě jsem mluvil s Alex. Uvidím, jestli ještě zachytí. Dobře, ale Vince se konečně vzepřel té totalitě.
Winston Smith jako v 1984 a oni ho dostali. Ne tak hrozným způsobem jako v 1984, ale prostě to je hrozný. Děkuji ti, Will, zde za všechno. Jdeme. Už jsem se vyplakal. Ale ne. Prázdná místnost, to znamená jediný. Bude se nahrávat. Tady Leon, vzduch je čistý a mám Gordona Freemana. Doktor Freeman, to snad není pravda. Právě jsem mluvila s Alex, její otec byl zajat. Tady, doktore Freemane. Eli Vance je nepostradatelný pro osvobození. A co já? Počkat, proč nemůžu sebrat? Alex, tady Leo, a mám sebou Gordona Freemana. Je, to jsou dobrokovnice. Čus, Gordon, Alex. Zvládl jsi to přes Ravenholm? Díky bohu. Potřebuji tvou pomoc. Mají mého otce. Odvezli ho do Nova Prospect. Mortigon ti vystupovali loď, která vezla jeho a Judith Mossmanovou. Jelikož stále jezdí vlaky, tak se jedním svezu. A teď úkol, Gordone. Potřebuji, abys jel podél pobřeží, dokud se nedostaneš do Nova Prospect. Bývala to vysoce zabezpečená věznice. Teď je to něco horšího. Ale myslím, že je mnohem snazší proplížit se dovnitř, než se dostat ven. To je pravda. Chceš, aby šel po pobřeží? Pěšky nevydrží ani 5 minut. Antlioni mají období páření. Antlioni? Doufala jsem, že máš stále ten tereňák, který jsme u tebe nechali minulé léto. Ten, na který můj otec přidělal ten kanon. Jo, dobrý nápad. Vydrž chvilku. Jsou to no Endlioni. Jako, vytáhni Buginu a spustí na molo. Bude jí řídit doktor Freeman. Zrovna jsem dozadu přemontovala bednu s municí. Skvělé načasování. Dobrá, Alex. Jsme připraveni. Aha. Gordone, nejela jsem po pobřežní cestě už asi rok. Ale myslím si, že nebude o nic víc bezpečnější než tenkrát. Sejdeme se v depu, kde se vykládá náklad z vlaku. Dávej na sebe pozor. Uvidíme se v Nova Prospect. Dobře. Bohem, Alex. Papa. Dobrá, doktore, než vyrazíte, měl byste si vzít nějaké lékárničky, doplnit munici, prohlédnout mapu, ať víte, kam jedete. Jo, a vzadu na autě máte bednu s municí. Tohle je dobrý. Zůstaňte s autem, využívejte bucharu a budete mít proti Antlionu šanci. Antlionu. Na další základnu a řeknu, že se blížíte. Říkal jsem, že ten dubbing nebude tak dokonalý. Pobřeží do NMO. Pobřeží do nové malé Oděsy. Oděso, slyšíte mě? Nebude tak dokonalý jako původní. Ale výslovnost by mohli mít. Pobřeží do NMO. I Alex. Do nové I Alex Oděsy. Říkaj Alex. Oděso, slyšíte mě? Kámo, neozvali se, tak se asi neozvou do ani. Pobřeží do NMO. Pobřeží do nové malé Oděsy. Oděso, slyšíte mě? Tady bude další nahrávání. No, vzhledem k tomu, že jsem na checkpointu, tak to tady ukončím. Děkuji za pozornost, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte sdílet, zanechat like a odběr. Normálně to říkám v jiném pořadí, ale že jo, variabilita je život. A hry mi navrhovat nemusíte, teď mám další 3 přibližně, tyhle starší, s českým dubbingem samozřejmě, protože já jsem tím posedlej. Tak jo, těším se u další epizody. Tak zatím.